Čaute lidi, moje jméno je Denny a já vás tam u nového videa a dneska to bude nahrazená série místo Farming Simulator, které tady ta série už dávno není. Tak máme tady novou sérii a je to z Business Tour. Jak jste si mohli všimnout, tak už mám teda VIPčko, protože jsem si koupil za 29 korun na soukromý stůl, takže mám to myslím, že jenom na 2 nebo na 16, jo, na 16 dní ještě to mám, když takhle půjdu na svůj profil, ne, tady to není ono, ale teď nemyslím, jak to se s tím, ale vím, že to mám na 16 dní. Párkrát jsem hrál her a mám 18 500 coinů. A když takhle půjdu do svého inventáře, tak ne, to jsem nechtěl. Tak když takhle, tak jsem získal hodně odměn a to jsem musel koupit i coiny, aby jsem to ty odměny získal. Takže co jsem získal, takže tady ty zelené kostky, černé kostky, tady ty kostky, co mám teď vybraný. A ještě jedny kostky a to jsou tyhle moment, tady ty. Upřímně, mě se asi nejvíc líbí. Já jsem vyzkoušel tady ty, ale nejvíc, jaký se mi líbí, tak jsou tyhle, takže tady ty si nechám. Čekal jsem, že vyhraju nějakou tady tu postavu, ale žádnou jsem nevyhrál, máme jen tady ty klasický 4. Což mi trochu vadí, chtěl jsem nějakou novou postavu, ale to nevadí. Takže jo, pokud se vám tady ta série bude líbit, tak určitě budu moc rád, když dáte palec nahoru. A pokud jste nový, tak určitě zanechte odběr se zvonečkem, ať vím, že dále mě tady sledujete a dále mě podporujete. Samozřejmě pokud se vám moje tvorba líbit nemusí, tak ten odběr můžete kdykoliv zrušit. A já už to nadal ukecávat, jdeme se tady vytvořit rovnou hru. Nám se tady vytvořit, dáme za 3000, dáme žádný gadget a protože to bude trvat 60 minut, tak mám tady dám nějaký střihy. A nebo první kolo jsem se rozhodl, že vám střih dávat nebudu, ale normálně to nechám a třeba jenom když budu třeba na řadě, tak vám tak no prostě to uvidíte, ale teď přesně jenom budu střílet. A počkáme chvilku a když se někdo nenapojí, tak se půjdeme napojit na někoho jiného. OK lidi, jenom jsem se vám chtěl omluvit za mikrofon, jelikož se nám někdo nenapojil. Občas třeba ten mikrofon bude blbnout, protože používám sluchátka a prostě sluchátka zvlášť a mikrofon zvlášť. Já vím, že mám mikrofon na sluchátkách, ale ten nepoužívám, protože je špatný pro mě. A jo, hrajeme za tým. Já se trochu stiším hru. Tak, hrajeme teda za tým. Já hraju teda Slucek 138, myslím. A tady ty... Prostě já hraju modrý s modrým a oni hrajou růžový s oranžovým. Aspoň myslím, že to tak je. Snad jo. Myslím, že dlouho jsem nehrál takhle týmově. A koupil jsem teda packing, oni už mají teda první ten. No teď nevím, jak se tomu je. Jmenuje, když to tady máte napsaný. A mají teda... Máme zatím jenom... Máme teda jenom tři domečky, ta jeden domeček a oni už mají tři domečky, OK. Tak jo, pojď něco, šlep, OK. No teoreticky, když bychom zničili Šanghaj, tak máme první monopoly. Tak já hodím, OK šance, pojď něco dobrýho. OK, nice. Já vím, že se nehodí, mohli jsme nějaký lepší ty a lepší ty domečky, ale z začátku je to aspoň super, aby jsme aby jsme tak třeba mohli odkoupit Šanghaj a tak získat monopoly. A to si myslím, že se nestane. A oni už mají teda... náš teammate skočil do Strasino ostrova. A náš máme první ostrov a oni mají taky první ostrov, takže super. Aspoň něco a pojďme hodit dál. OK, Benátky, OK. Tak já teda koupím, aby jsem neřekl. Ne, oni mají Londýn. Na Londýně se hodně to vydělává.
se Sydney, když máte. OK lidi, oni už mají první monopoly, to si děláte srandu. OK, my potřebujeme taky rychle první monopoly. Nice Hamburg, yes, a já potřebuji spanu na Berlin a máme taky první monopoly. Doufám, že se to vyplatí. OK, nevadí. Tak jo, já jim to odkoupím, protože... No, ne, já to odkupovat nebudu. Nechci zbytečně utrácet a dávat jim tak hodně peněz. Just nice New York, lidi, yes. New York je dobrý, protože když budeme tam mít hotel, tak třeba ten New York může stát třeba... A nice, hned nám padl jejich teammate na náš New York. Ještě jsem to chtěl doříct, že když tam dám hotel, tak třeba to může stát ten New York třeba přes 1 milion a takhle na tom vyděláme. 12. Yes, lidi, máme další ostrov. Jo, a rozhodl jsem se, že tady to moc stříhat nebudu. První video tady to stříhat nebudu a pak se kouknu na to video a uvidím, jak budu na tom se střihama. Však mě ono teď, že se budu zadrhávat. Tak, já jdu teda házet. A Paříž, jsem se šlápl na jejich Paříž, OK. A pomalu začínám mít málo peněz, to se mi nelíbí. Chtěl by tam, aby mi někdo šlápal na domeček, aby jsem měl nějaký manísky. Nice, super. Aspoň ten ostrůvek. A pojď Yes, lidi, máme monopoly, nice. Máme monopoly. Sice jsme jim dali trochu víc peněz, ale máme taky monopoly, nice. Ne, nebudem to odkupovat. Tak jo lidi, jenom vám dáme si takovou menší pauzu a já vám něco řeknu. Takže jo lidi, říkáte si proč je malá pauza, je to z toho důvodu, že Jurax přestal točit a to je z toho důvodu, že měl malé ohlasy u videí. Když se podíváte na nějaké videa, tak má málo strašně lajků. Třeba někde dost, ale třeba to je nějaký opening nebo něco takového. Taky má málo zhlédnutí, takže byl bych moc rád, kdybyste aspoň šli na jeho kanál. Dali mu like a odběr se zvonečkem, protože se něco blíží a bude to 20. srpna. Bude nové video u Juraxe, takže určitě tam mějte ten zvoneček, mějte tam ten odběr na náš Discord. Samozřejmě pokud byste chtěli se připojit na náš Discord, tak ho máte. Odkaz na mém banneru a neboli pod videem. Abych to nezdržoval, tak vlastně Jurax je můj dobrý kámoš. Já chci, aby se zpátky vrátil na YouTube, protože nemám na koho koukat takhle, když se nudím. Má dobrý videa, chtěl bych zase s ním někdy natáčet nějaký videa. Třeba z Brawl Stars, nebo z Minecraftu, nebo z Business Tour, cokoliv. Takže byl bych moc rád, kdybyste mu tam dal ten odběr se zvonečkem. A víte, jak podpoříte Juraxe? Tím, že napíšete do komentářů hashtag HypeJurax. Teď vám to tady vyskočí. A furt tady má můj banner, který jsem mu udělal aspoň tak 3 měsíce nebo 2 měsíce dozadu. Takže tady to bylo teda všechno. Vážně ho teda podpořte, 27. bude video, doufám, že teda bude to video, doufám, že to Jurax splní. A já to dovolím obkecávat a pokračujeme v našem videu. Tak, oni už mají Berlín, jinak jsem zpět, zapomněl jsem. Oni už mají Berlín a máme, upgradeujeme náš Hamburg, ale chtěl by ten Berlín získat zpět, aby jsme měli další monopoly. Nice Milan, yes. Takhle se mi to líbí. Hej, možná, kdyby jsem šel na Dubaj, tak máme tu nominaci, nebo já teď nevím, jak se to mi říká. Ne,
to jsou... Okej, hodím taky na něj rejče, ještě na tohle. Tak. Na... Okej. Začíná to být trochu... Yes, lidi, světový šampionát. A dám to asi na New York? Na to na New York. Ne. Sakryš. To mě jaké... Na Sydney to dají, ne? Že jo? No to jsou blbý, možná dali na Paří. Ok, tak nejsou blbý. Já jsem zapomněl, že čím dál je to město od startu, tak tím víc to bude dávat víc peněz, když tam máte světový šampionát. A začneme si to přestávat líbit, protože oni budou mít za chvilku už druhé monopoly. To se absolutně přestává líbit. A my jsme na světové turné a přemýšlím, kam poletíme. Tak ho musím vybrat správně, ale kam? Dáme to na Dubaj, na Dubaj, jo, dáme to na Dubaj. Dáme to na Dubaj. Tím pádem máme upgradenutý ostrovy. A jediný Dubaj má za 200 tisíc a naši dva ostrovy Nice a Dali nebo Bali nebo jo Bali. Na prosím. Jaký to bude? New York, to si děláš srandu. Tak to jsou hajzlové s prominutím. Kde jsem? Ne, já už myslím, že to je New York. Sakryš. Škoda. 5. A zatím jakože vedeme na peníze, jo? Zatím to máme dobrý. Na šance, po něco dobrýho. Jde přímo na... Jo, nice, ale no. Co dáme, ty jo? Jde Hamburg. Tak jo, tak tam dej ten Hamburg. Nice. A kolik to nám to dá? 1 mega! Cože, nice! Tak to jsem nečekal. OK, super lidi. Nice šance, po něco dobrýho. OK, nice, máme kartičku útěk, když půjdeme na ztracený ostrov. Tak ještě mluvím moc rychle. Když půjdeme na ztracený ostrov, tak můžeme použít tady tu kartičku. A ta kartička nám umožní to, že... prostě jsme se z toho ostrova takzvaně vytratili a můžeme pokračovat dál v našem hodu. A oni mají taky šanci na... Tak počkej. Ne, lidi, oni budou mít druhé monopoly. Pokud nejsou tak blbí, tak můžou mít druhé monopoly. Když půjdu na Lyon, anebo na Prahu. OK, no. Jo, odkup to. Yes. Yes, máme zase zpátky monopoly. Nice. Sice jsme jim dali trochu víc peněz, ale nevadí. A přemýšlím, že když už jsme tak u toho, tak já bych možná, kdybych spadl na Šanghaj a na Řím, lidi, tak to mám můžeme vyhraný. Lol, Denny, 300 IQ. Nice hotel. OK, dáme tam hotel. Ale chtěl by to spadnout na Šanghaj a Řím, no. To je teďko jenom štěstí v kostkách. Berlín, OK. Jinak business tour hraju na mobilu. A oni jdou na New York. No. Počkej, oni udělali chybu. Lidi, oni udělali chybu, oni mohli mít druhý monopoly. Ale oni udělali chybu. Hej, co to jsou za hráči? Oni udělali chybu. A nebo třeba si to takhle udělaj a pak jednotlivé třeba budou šlapat na Las Vegas, pak na Lyon a na Prahu a tím pádem vyhráli. OK, teď jenom záleží jim na kostkách a nám taky. Tak jo, pojď Šanghaj nebo Řím. Šanghaj, Řím.
na Hamburg. Jo, tak jo, počkejte, já ho vylepším a bude mít víc, víc světový, no chápete. Cože necej 2 mega, ok lidi, potřebujeme, aby ten nám tam spadli, nebo šlápli. A možná třeba vyhrajeme na to, že budeme mít hodně peněz. Ne, tak to bude teď ten Šangaj, ta Hamburg. Sakryš, ok, 3 kola, teď on bude bez proudu, takže potřebujeme rychle odehrát 3 kola. 9. A jenom dávej to penízky. Akorát můj teammate, ten je na to docela trochu špatně s penězma, ale tak nějak to dohání. Škoda, že to nemůže odkoupit, jo. Je světové turné. A kam půjdeme? Já jim asi půjdu na Las Vegas, aby nemohli mít monopoly. Ale oni ho mají i tak další. Sakryš. Nevadí, mají druhé monopoly, ale já udělám chytrou věc a půjdu na Las Vegas. Nice. OK, můj teammate má hodně málo peněz. Já tam na Las Vegas jdu tam koupit úplně nejlepší dům. A pak, když tam to spadnu po druhé, tak tam koupím hotel. Takže, kolik? 405k, OK, 405 tisíc. Nevadí, nevadí. Nedávej tam ten hotel, nedávej. Nedávej ten nový hotel, prosím. Ne, ona tam dala hotel, my to nemůžeme odkoupit, OK. Takže tím pádem máme druhé monopoly. Ale doufám, že nedá, ne, světový šampionát. Hej, proč mají takové štěstí a my ne? Můj to na Tokio. Na Prahu. Tak to udělám, no jakože, já vím, že mohl teda na Tokio a mohli mít trochu víc, ale i tak 2,3 milionů je taky docela dost hodně. Pojď šanci nějakou dobrou, pojď. Pojď něco dobrýho. Nic? Ne, OK. Tak teďko musí spadnout, ale... No. Asi bude lepší, když spadne do Shanghai, no. Ale počkej. Lidi, já už mám druhou kartičku. U těch zvězení, ztraceného ostrova. WTF? No jo. Počkej, ne, já jsem neviděl, že mají minus 50%. Škoda. No to nevadí, no, tak platí 203 050 korun, ne. Asi tak. Ne, 203 500, tak platí, myslím, že. 203 500 korun. 200 000. Jo, tak 202, no, tak skoro. O tisícovku jsem se zmýlil, no. Ale byl jsem blízko. Šance mají, OK, pojď. A tím přeješ, na, tak to není fair. A on to dá na Las Vegas, ten hajzl. Na Dubaj? OK, proč ne? To si děláš srandu. Má ten týpek, když to dal na to Tokio, tak já jsem asi bankrotu možná. Dvanáct. Nice, jsou na ztraceném ostrově. Pokud... No, má se může vykoupit. No, ten týpek nemá, takže budeme muset něco prodat od nás. No, takže minuje můj monopol. Pokud prodá Madrid, Sylvie a nebo Granadu. To mě zajímá, proč co prodá. Čas ubíhá. Oh yes. OK. Prodali jsme teda Hamburg a nice. Alespoň. A tam jdu taky jako vážně.
Počkej, můžu jim to odkoupit, prosím. Můžu jim to od... Nemám dostat peněz, sakryš. Omlouvám se. No, ok lidi, takže tady to mám prohraný. Tady to mám jasně prohraný. Já prodám to, ten ostrov. A furt máme jedno monopoly a oni mají dvě, to není fér. Hej, my chceme šanci, prosím. Hongkong. Kam oni můžou mít třetí monopoly? Ne. Když máme spadnout teďko na Peking. Ok, tady to možná asi bude prohra. To asi tady to asi prohrajeme. Já už musíš to vážně dát odkoupit, ty. Pojď, ať mají smůlu. Jasně, možná to ještě vylepšej. Takže teď budu mít 2,5... Skoro. Já jsem chtěl říct 2,5. No počkej, oni mají 3,4, aha. Tak jsem jim to zvedl o milion a něco. Jsou hajzlové. No lidi, tady to je rip, tady to je v ripu. To jsme jasně už prohráli. Koukejte, kolik máme peněz a koukejte, kolik mají oni peněz. A koukejte, kolik, co mají oni za hotely a domy a... No chápete. No a to mě zajímá, kam jako poletíš. No skvělý, já nemám. Takže já jdu prodat Peking, ne Peking, ne. No musím Peking. Dělám to nerad. Když tak, když bude blnout ten mikrofon, tak mě na to omluvte, protože to zkouším poprvé. Mikrofon normálně takový ten samotný s kabelem, ten malinkatej. A oni mají ostrov druhý, ne, první, dobrý, už jsem se lek. A chtěl by to zrušit ten světový šampionát jim na Praze. On skočil na Lyon, ok. Ať neskočím na Tokio. Oh yes, máme další hotel. Omlouvám se však za menší lag, co teďkom byl. No, lidi mají to vyhraní. Mají to vyhraní, Ok, takže jsme prohráli, nevadí. O kolik jsme přišli? Minus. Jo dobrý, minus 3000, už jsem se lek. Ok lidi, takže to teda bylo všechno z videa. Pokud se vám to ještě jednou líbilo, tak budu se rád, když dáte palec nahoru. A pokud byste chtěli další díl, tak určitě dejte alespoň 5 lajků. A dejte tam ten odběr, aby jsme dosáhli 80 odběratelů. Já vám moc děkuju za vaše odběry, za vaše ohlasy na videí. A u dalšího videa se mějte. Čus lidi.